Českou reprezentaci do 17 let čeká v kvalifikační skupině v Lotyšsku druhý zápas. V neděli o 12 hodin středoevropského času se utká s Litvou. Pokud zvítězí, může slavit postup do elitní fáze kvalifikace. Logicky soupeř stejný jako Lotyšsko, spíše forma jednoduchého fotbalu, dlouhý míče za obranu, rychlý přenesení těžiště hry, takže i jako rychlost těch ofenzivních hráčů, takže přikládáme tomu velkou váhu, dobře se na to soustředíme, připravujeme a já věřím, že ty poznatky z toho utkání se Švédskem nám budou k dobru. Z týmu trenéra Jiřího Skály i z něj samotného spadla po čtvrteční výhře nad domácím Lotyšskem nervozita. Na tréninku je najednou více smíchu a není to jen sluníčkem, které po chmurných dnech začalo nad Lotyšskem svítit. To je jasný, že to první utkání vždycky přináší určitý obavy, ale nám se do toho prvního utkání podařilo vstoupit vítězně, což samozřejmě je velice dobře a předpokládám, že jsme připraveni natolik, že to utkání zvládneme. Ta nálada je mnohem lepší, mnohem víc pozitivní, už nejsme tak nervózní jako před tím prvním zápasem. Určitá jako nervozita tam vždycky bude, je to prostě mezinárodní zápas a my chceme 6 bodů, chceme postoupit dál a musíme vyhrát. Nervozita spadla hodně, v týmu je určitě lepší nálada a myslím, že jsme naladěni do toho zápasu a jdeme prostě vyhrát, jdeme si vybojovat ty 3 body. Soupeř si myslím, že je jakoby stejný co Lotyšsko. Určitě budeme chtít vyhrát, budeme chtít mít 6 bodů a dostat se do té druhé fáze kvalifikace.